Zmínila bych třeba poměrně mírný zákon o střetu zájmu. Tam chybí dostatečné sankce při porušení zákona a pak by se tedy podle mého názoru měla otevřít debata, jestli nezpřísnit ten konflikt zájmu, respektive nerozšířit zakázané činnosti, zejména u členů exekutivy. Mám na mysli případy, kdy třeba člen exekutivy vlastní firmy a tyto firmy se ucházejí o veřejné zakázky. To si myslím, že tam dochází ke střetu zájmu logicky a že by bylo zapotřebí to regulovat. Velmi důležité je regulovat financování politických stran a také regulovat a přísně stanovit limity pro výdaje za volební kampaně. Pokud nějaká politická strana má možnost do volební kampaně dát 500 či více milionů korun, tak samozřejmě ostatní politické strany, ty menší, tomu nemohou konkurovat. Potom v těch volebních kampaních rozhodují jenom peníze, respektive sponzoři či lidé, kteří těm stranám dávají ať už otevřeně či skrytě peníze a tím může docházet k tomu, že ve skutečnosti ty politické strany jsou ovlivňovány z pozadí ekonomickými skupinami. Bylo by zapotřebí, aby limity na volební kampaň byly stanoveny zákonem nejen u volby prezidenta, ale i pro volby do poslanecké sněmovny, do senátu, případně pro další volby a samozřejmě, aby byly zakotveny také sankce za porušení těchto limitů. Já jsem taky byla mezi těmi, co se tady scházeli u Lennonovy zdi, která byla kousek dál. A opravdu jsme nedoufali, že se to změní, pak jsme zjistili, že vlastně ta změna je možná. A země před 30 lety a teď se nedá srovnat. A tak jako nám tehdy připadalo nemožné, že se to změní, tak i teď nám možná to připadá, že je nemožné to změnit, ale za pár let zjistíme, že ke změně dojde a že v této malé zemi je vlastně jednoduché ty věci změnit. Musí být vůle těch lidí, kteří rozhodují a musí být tlak občanské veřejnosti a i obyčejných lidí, kteří se dívají na televizi, aby si nenechali líbit ty věci, které se jim nelíbí, aby si nenechali líbit to, že voliči jsou dobří jenom k tomu, aby zvolili kandidáta, ale už jsou slabí na to, aby donutili ty kandidáty, aby plnili své volební sliby. To mě asi nejvíc štve, že kandidáti potom po zvolení zapomenou na to, co slibovali, či dokonce podepisovali před volbami. Já bych navrhovala, nevím, jestli to bude proveditelné, Jiřího Přibáně, ústavního odborníka a myslím, že na to má pohled dostatečně s odstupem, ale dostatečně zároveň fundovaný, který by mohl být inspirací pro změnu zákonu.